Naše tajná stanice pro monitoring mimozemské aktivity zaznamenala zcela abnormální hodnoty. Ale opravdu vidím plný hovno. Dobrý den, já jsem režisér Rudolf Havlík a chtěl bych vás pozvat na film Franta Mimozemšťan. Jakub Prakář, neznám vám, dáme režisera scénáristu filmu pana Rudolf Havlík. Pokud chcete vědět, co za mimozemský artefakt se nachází v Brně, tak se na nás přijďte podívat, já budu moc rád. Dotknout podlahy, ale hypermobilní člověk položí na zem celé dlaně. Je to neuvěřitelný! Děkuju. Mohli jsme si dávno krásně vychovávat nějaký miminko. Jdu do práce.